Dobrý. Saňka. Pane, musím to na to vyvážit, já tam vlezu. A ukážu vám, co a jak. Že je to nejvíc. Že jednak. Tohle se tady lidi mě vyvést rozbitý. Aha. Jedna věc. Tohle jsou to desky. To stačilo jednoduše do toho klepnout palicou a ty desky mohly být venku. Jo, to je to sami. Ano. Tohle to. Problém number one, nikdy nevíte, co v tom je. Jo, to znamená, vždycky, když někdo dojde. Chlapi, máte tady pytle, výborný, tak pojďte se mnou. Rozříznout, vysypat. Jo, dívejte. Vezmu, nechám to vysypat. A když tady vidím takovýhle krásný folie, tak mu řeknu, hele, Franko, ty folie, to je surovina, za to nám dají prachy. Takže nebudeme za to platit, šup, pojďme to nám dát sem do toho pytla. Můžete mu ten pytel podržet, ale necháte ho samotného to necháte, aby to před váma vycítil. Takže to bylo tohle to. No prostě ty pytle, tady prostě být nemůžou, jo, tady vidíte. Jo, to tam prostě být nemá. Jo, vlastně, to se dá na... Rozebrat. Jo? No, tady. Tohle prostě pokrost textil. Tady kurně, to se nemám, co dělat? Jo, to je škoda. A, tady vůbec nemuselo být. Jo. Proč jsem to vlastně vysypal? To nevím. Tenhle kontýž. Jsme na férovku. No tohle, železo. Ten kontýž, kdyby jsme přebrali, tak je z něho třetina. Bývají madračky, teď ty nový, kde je prostě jenom pružina, stačí jenom rozříznout ten textil, pružinu lidi do železa a skoro stolní zase jde mlží. Takhle tady, prosím tě, Franto, rozřízni to, vytáhneme ty pružiny. Jo, takže tak. No, to je bída. Tady fakt by mohla být třetina odpadu. Dobrý. To by ještě nevadilo, oni normálně, když jsou v pytlích ty papíry, tak my jsme se nějak dotřídovat se dotřídou, ale jediný, co chtějte, ať vám prkrat, že si vždycky zešlápnou ty lidi. Jo. Ono se nám toho vezme, že to je něco tam, jo? Jo, a jenom to možná tam kramat. Se napěchovat. Tak, bordelovat. No někdy to nemá papír, ale už jsme měli z toho, že tam třeba jsem už ani našel cipy obsávky krabici, jo, takže fakt se do toho býval, tak to rušel. Jo, co na tady je? Plasty, krásy. Tady máte ty další plasty. Vyknem. Jo. No, dobrý, jo. Ty koberce tam by neměly, ale. Evidenci, starosta říkal něco, asi už jim moc zapisuje, píšu. Sobopisný, do, jasný, kolik, čeho, evidenci, krásný.